Tak, my se začínáme učit vyjmenovaná slova pobe. Ty jsi si tady udělal jako kartičky a já chci, abys mi je narovnal teďka na to, byly hezky pod sebou. Jak se je učíš jako básničku za sebou? Ano. Obete. Ano. Ještě tak mluv trošku nahlas, jo? Pit. Ano. Příbytek. Ano. Nábytek. Ano. Pobytek. Ano. Obyčej. Ano. Bystří. Pilina. Správně. Kopila. Správně. Vík. Ano. Teď mi ještě od začátku všechny přečti, jo? Být, obětek, nábytek, obětek, obyčej, být, na kole, být, přístav. Dobře.